Já vás zdravím. Jmenuji se Alžběta Humlíčková a mám útulek Tibet od roku 2007. Fotky, které jsem tady vybrala, nebo můj muž vybral, jsou pouze, abyste se případně nenudili, protože nějakou prezentaci a tak to jsme nestihli připravit, ale věřím, že veškeré info, které potřebujete vědět, vám řeknu. Když byste měli dotaz na nějakou fotku, klidně zvedněte ruku, já vám vysvětlím, o co jde. Fotky jsou buď naše, nebo z klubu chovatelů mini prasátek v domácnosti, s kterými velice úzce spolupracujeme. A kteří tuto přednášku dělali na Vegan Festu před několika lety, ale jako jejich člen a Moravák ji teď dělám jako kdyby za ně. My jsme útulek tady 30 km od Brna, kdy jsme se přestěhovali z Brna z bytu do domečku a plánovali jsme mít kapacitu 5 psů, pomáhat 5 pejskům a pozemek, který jsme vybrali, 2600 metrů, byl z bytu takový kontrast, že jsme byli nejšťastnější na světě. V současné chvíli po 11 letech tak nějak už spokojení nejsme, protože máme 150 zvířat a je nám ten pozemek samozřejmě malý. Jsme v obci a je to takové prostě, když nás potom kontaktují s dalšími zvířátky, tak víme, že už nemůžeme pomoct. Nějakou kravičku a tak to bychom si přáli, ale bohužel ty pastviny už by to nepojmuli. Máme vlastně 6 oveček a je to tak akorát sehnat to seno pro ně, jak jsme tady říkali, že problém a hlavně finanční v diskuzi předešlé. Co se týče tedy prasátek, tak hlavní informace, která je taková pro lidi, kteří o tom nic neví, velice překvapující, a to, že mini prasátko neexistuje. Možná znáte fotky mini prasátek, teacup prasátek a podobně, ale pokud ty fotky jsou z naší země nebo z Evropy, jedná se pouze o novorozeňata prasátek velkých nebo mini prasátek jako takových, který se u nás označují jako mini prasátka, nicméně v dospělosti vůbec mini nejsou. Tady můžete vidět normální prase a mini prase. S tím, že tady ten černý toník je a šeldík, šeldík je dospělý, toník je miminko ještě. Normální váha mini prasátka je 100 kilo. Je takový jako průměr. A pokud je prasátko menší a starší 4 let, tak je to výjimka, opravdu výjimka. Takže já se radši budu držet toho, co mám napsáno, abych se nestratila. Takže u nás v Evropě neexistuje žádné prasátko, žádné čistokrevné prasátko určené jako domácí mazlíček. Všechny prasátka, všech 8 plemen, které se dají jako kdyby zde koupit, jsou plemena jatečná, tedy k jídlu. Žádné není geneticky modifikováno tak, aby žilo v bytě. V Americe lze takové sehnat, ale dovoz do Evropy je nemožný, takže neseženete prostě mini prasátko, které by bylo mini. Ať vám řekne kdokoliv cokoliv. Všechna prasátka, která lidé chovají v domácnosti, jsou voříšci, protože opravdu takové to menší prasátko s malýma ušima, čisté plemeno prostě neseženete. Ani vietnamské, ani gotingenské, protože vietnamské prasátko má okolo 80 kilo čistokrevné, je z jihovýchodní Asie a to, co se u nás tady pohybuje, což je i toníček vlastně černý, jsou kříženci a kříží to lidé na maso hlavně, aby to bylo dobrý, že jo? Takže to kříží s divokými prasátky nebo s normálními prasátky a
vznikají z toho různí kříženci, kteří můžou být a nemusí být malí, protože v jednom vrhu prasátek může být prasátko 40-kilové, dospělé, a brácha může mít 150 kilo i víc, klidně. To je tím, že tam není žádná plemenná historie, nelze to zaručit, jak je velké. Nicméně gotingenské prasátko má okolo 150 kilo a vzniklo na laboratorní účely v Gottingenu a je to kříženec vietnamského a běžného prasátka. A sehnat se nedá, protože koupit se dá pouze na laboratorní účely s povolením, takže když někdo prodává gotingenské prasátko, tak samozřejmě to je nesmysl, takové se prostě pořídit nedá. Velikost mini prasátek, jak jsem říkala, je těch 40 až 150 kilo. V klubu prasátek jsou i větší prasátka. My máme 3 prasátka s tím, že občas se ujmeme nějakého prasátka, které dáváme k adopci. Zatím se nám podařilo umístit 3 prasátka. 3 prasátka. Velice těžce, ale podařilo. A mají se dobře, ale byla to opravdu náhoda, veliká náhoda, že jsme našli někoho hrozně fajn, protože život s prasátkem není jednoduchý, jak řeknu za chvíli. Hlavní informace, krom toho, že mini prasátko neexistuje, je, že prasátko roste 4 roky, dospívá 4 roky. Takže když vám někdo ukáže maminku a tatínka, maminka má 20 kilo, tatínek má 30 kilo, tak řekne, budou takhle velcí, jenomže reprodukčně schopní jsou od půl roku. Takže v půl roce může prasinka zabřeznout a mít miminka a může mít klidně třeba 10 kilo. Klidně, prostě ona může mít 3 roky, 20 kilo, 30 a pak vyroste do 150. My, když jsme se ujali Sheldna, to je ten světlejší malý, tak měl 100 kilo a měl 3 roky. A když jsme ho měřili, toho světlého, když jsme ho vážili za rok, tak měl 150 kilo a těch 150 kilo si drží. Když je na dietě, má 145. Jak jsem už říkala, chov mini prasátek je neustálený, protože chovatelé jsou vlastně ve výsledku množitelé, kteří kříží bezmyšlenkovitě malé jedince, aby dosáhli co nejmenších prasátek, nebo aspoň si to myslí, ale ty genetické informace se dědí po několik generací, takže když měli pradědu veliký prase, tak ve vrhu může být půlka obrovských prasat a půlka zase menších. Je to věčný boj, a někdo takhle ty prasátka množí přímo na prodej jako mini prasátka, jako mazlíčky. Schlívku samozřejmě, ještě jsem nezažila žádnou množírnu, kde by ty prasátka měly doma. A důležité je to, že se množí vlastně ještě děti těch prasátek. V 5 měsících můžou zabřeznout a mít miminka, takže nikdy není zaručeno, jestli to prasátko bude mít 50 nebo 200 kilo, protože se to neskutečně kříží a neskutečně se poškozují ty prasátka, jejich genetické informace, jsou nemocná, nestálý chov, prostě doufám, že tohle se třeba někdy změní, kežby, ale dokud se budou tyhle prasátka chovat na maso, což za tyhle účelů prostě fungují, tak se to asi prostě nikdy nezmění. No. Leda, že by se sem dostalo nějaké čistokrevné prasátko, které by se chovalo přímo jako kdyby domů a zas by to byla situace jako se psy a s kočkami, kdy by to lidé množili bez papíru, musela by ta legislativa být přísná, aby to mělo nějaký význam. Přesto ty mini prasátka v uvozovkách jsou malá, protože když se podíváte na obyčejné prasátko, dospělé, sidíka, tak opravdu jsou menší. Sidík má 350 až 400 kilo a je to dospělé prasátko, letos bude mít 8 let. Takže
Když se podíváte na obyčejné prasátko a na to v uvozovkách mini, tak opravdu je menší, ale je to pořád velký kolos s obrovskou silou v rypáku. Důležitá informace, že váhu prasátka nezměníte životosprávou. V žádném případě, máme to i osobně oskoušené, je tam ta genetika, která určí, jak to prasátko bude veliké. Můžete změnit to, jak bude tlusté, to samozřejmě ano. Váhu můžete změnit, co se týče tuku, svalů a podobně. Ale velikost nikdy nezměníte, tam je to prostě dáno, i když ho budete krmit strašně moc, tak vám prostě vyroste jenom tak, jak je mu dáno. Bude tlustý, nemocný, sotva chodit, ale nevyroste víc. Vlastně všechna prasátka, která jsou u nás, tak měla nějaký problém váhový, třeba sidík, obrovské prasátko, chtěli ho zabít, protože byl hubený, špatný, černý toníček, to stejný, majitel ho chtěl zabít, protože byl málo tlustý. S tím, že samozřejmě u nás se všichni spravili během chvíle, někteří během pár dnů, některým to trvalo týdny a jsou z nich krásná prasátka, samozřejmě mají zdravotní problémy týkající se právě chovu tady těch prasátek. Prasátko je velice inteligentní zvířátko, to každý ví, to už tak si myslím, že už slyším ze všech stran, je mnohem inteligentnější než pes. Já říkám, že prasátko je něco mezi psem a člověkem, je to přesně tak a cítím to tak i u těch našich prasátek. Není to s nimi proto vůbec jednoduché, protože mají své názory a neposlouchají jen tak. Jak dlouho žijí prasátka? To nevíme zatím. Zatím ten chov prasátek není tak dlouho. Lidé je chovají, dejme tomu, nějakých 20 let, takže přesně nějakou statistiku nemáme. V Americe to mají lepší, ale zase tam mají jiná plemena. Takže nevíme, každopádně nejstarší prasátka, která jsou, tak má 14 let prasátko a nejčastěji umírají kolem 10. věku, 10-11, většinou mají pohybové problémy, srdeční, nevykastrované holčičky, samozřejmě gynekologické problémy. Teď něco o klubu, který vznikl v roce 2010 a jsme za to strašně rádi, protože sidíka máme od roku 2009, je to tak? Ne, 2012, 11 se narodil, 2011 máme sidíka, pardon. A o klubu jsme nevěděli. Nevěděli jsme nic o chovu prasátek, takže jsme rok a půl ho krmili nevhodně, protože jsme se inspirovali na jiné farmě, kde měli přesně takové prasátko a radili nám, jak se o něj starat a špatně samozřejmě. Takže za rok a půl jsme poznali klub chovatelů mini prasátek, jsou to Pražáci, nejsou to vegani, ale jsou to lidi, kteří strašně moc pomáhají prasátkům a my jsme jim za to hrozně vděční a máme je hrozně rádi. V touto chvíli má klub 300 členů a 361 prasátek. Víme to tak, že každé prasátko v klubu má čip, je čipované a registrované. Z legislativního důvodu, to vám řeknu hnedka, proč je to tak strašně důležité, a těch 361 prasátek, včetně našich třech, jsou chované jako zvíře společník. Vzájemně všichni mezi sebou komunikujeme a spolupracujeme a vyměňujeme si názory a zkušenosti a je to hrozně fajn mít tolik lidí, vlastně 300 lidí, s kterými dokážeme si dávat různé rady a sdělovat si problémy s prasátky, které máme, které jsou opravdu individuální a nikdo jiný než chovatel prasátek takové problémy nemá, protože prasátko je prostě prasátko. Důvodem založení tohoto klubu byla snaha majitelů o výjimku státní veterinární správy. A to z toho důvodu, že prase je hospodářské zvíře a platí pro něj veškeré nařízení, jako
prasátek chovaných v porážce, myslím tím ty mini prasátka. Tedy prase musí být buď označeno tetováním nebo známkami v uších, což prostě pro prase, které žije v peřinách doma, je relativně nereálné, takže proto usilovali o tu výjimku a ještě z důvodu toho, že když se něco stane, nějaký průšvih, nějaká infekce a musí být poražena prasátka v určitém oblasti, stejně tak, jak když byla ptačí chřipka a museli se zabíjet všude ty slepičky. Takže u prasátek je to úplně stejné. A potvrdili jsme si to v roce 2017, kdy zde propukl africký mor prasat. Takže prasátka jsou registrovaná v klubu, mají výjimku státní veterinární správy, všechna prasátka mají čip a tím pádem mají vlastně vstupenku do toho, aby mohli žít i v jakékoliv situaci. A hlavně majitel nemusí registrovat svůj byt nebo dům jako hospodářství, což běžný chovatel prasátka musí, pokud ho má na maso. Prasátka tedy byla vyjmuta z agendy zvířat neznámého původu, kterými mini prasátka v domácnosti byla, protože nebyla nějak označena. A chovatel, která prasátka nemá označena, je většinou prodává na černo a nemá chov registrovaný. Registrace běžného chovatele musí být ohlášena a prasátka označena již od jednoho prasátka v chovu a vedena jako hospodářství. Takže pokud chcete mít jedno prasátko, tak běžně musíte mít nahlášeno hospodářství na státní veterinární správě. A když ho prasátko nechcete sníst a chcete ho mít jako mazlíčka, tak dostane čip od klubu prasátek a může fungovat úplně stejně jako pejsek. Na jiná zvířátka to samozřejmě neplatí, takže teďka zase je spousta azylů, kde máme ovečky a naštěstí musím zaklepat, že u těch oveček ty infekční nemoci se drží tak jakože blízko, že se nikam neposouvají, tak jako ty mory ptačí a prasečí, takže zatím v pohodě, no, takže možná některá z nás z azylu budeme bojovat o stejnou výjimku pro ovečky chované v domácnosti neboli na statcích, kde je necháváme dožít. Tak a tu výjimku jsme si v praxi potvrdili v roce 2017, kdy ve Zlínském kraji vypukla nákazová situace afrického moru prasat. A po určitých opatřeních, což bylo třeba zamezení styku s volně žijícími prasaty, musel být dvojitý plot a oddělené prasátko, aby se prostě nečichalo nebo nelízalo stejnou trávu jako volně žijící prasátko a tak se nenakazilo. A tímto čipem byla chráněna vlastně od porážky. Vlastně v té nákazové oblasti prasátka nemusela být poražena, pouze byla kontrolována s krajskou veterinární správou. Pokud všechno bylo v pořádku, tak prasátka mohla žít. Díky klubu chovatelů prasátek a její předsedkyni paní Kacnerové, která má prořízlou hubu a všechno zařídí. A my jsme za to hrozně vděční, protože jsme asi 70 kilometrů od této oblasti a představa, že by mi někdo nařídil si díka porazit, tak může porazit i mě rovnou, protože člověk se na prase hrozně váže a prase se váže na člověka. Takže ten vztah je takový pololidský, řekla bych, bližší než se psem, opravdu. I když se to nezdá, oni jsou strašně citliví a pejsky samozřejmě máme taky, máme velkou zkušenost s pejsky a to prasátko je opravdu víc k vám přilne. Škoda jenom, že jsou tak velcí a nemůže člověk mít doma v posteli. Ale když přece nechcete si prasátko pořídit, měli byste vědět spoustu věcí, která jsou hlavně negativa. Prasátko, pokud bych měla mluvit o chovu prasátka, tak budu mluvit pouze v negativech. Těch pozitiv je hrozně málo, ale jsou to
to pozitiva, která mají velkou váhu samozřejmě. Takže nejdřív ta negativa. Měli byste vědět, že nesmíte si prasátko pořídit, pokud nemáte vlastní bydlení, pokud bydlíte v podnájmu, jako v žádném případě, to jako ne. Pokud máte byt, kde není nějaký park hnedka vedle, to taky není vůbec dobrý nápad, nebo zahrada. Špatně přístupný byt, máte tam hodně schodů, neexistuje, protože musíte počítat s tím, že prasátko zestárne a opravdu ty schody nevyjde, ani jeden nevyjde schod. Jo, třeba v 5 a více letech ta páteř hrozně trpí a oni prostě radši zůstanou venku, než aby podstoupili tu bolest toho jednoho schodu. Nepořizujte si prasátko, pokud hledáte pouze mini prasátko, protože takové neexistuje a pak, až vám povyroste, tak skončí přesně jako náš šeldík, ten světlý, který vyrostl v bytě a dali ho pryč, což je úplně běžná situace, protože lidé si nejdřív nepřečtou o tom, o čem vlastně chov toho prasátka je, a pak jsou hrozně překvapení, že chovatel jim řekl, že to bude mini prasátko a on už má 30 kilo, on nemá 5 kilo, překvapení hrozně, ale stačilo najet na stránky klubu chovatelů mini prasátek a tam všecko najdete, veškeré informace, které jsou vesměs negativní samozřejmě. Prasátko vyžaduje velikou trpělivost. Musíte mít v pořádku sousedy, pokud jste teda v bytě, v domečku, asi se to tak úplně neřeší. Důsledné vedení prasátka je taky velice důležité, protože jsou to napůl lidi, jak já říkám, a je potřeba je trénovat. Pokud ho necháte všechno dělat, je hrozně těžké ho potom naučit něčemu, aby nedělal, třeba nerozrýval něco nebo neboural zeď a podobně, protože mají obrovskou sílu a když si usmyslí, že něco chtějí, tak to udělají. Takže proto jsem říkala, že v konverzaci předešle, že jsme vlastně museli udělat všude betonový plot na naší zahradě, aby nevznikly problémy se sousedy, protože nám si dík velké prasátko podryl plot a prostě se chtěl podívat vedle. No. Tak, ale jenom se tam chtěl podívat, zase se vrátil a pak ale chodili ovečky, což už byl problém. Takže museli jsme to vyřešit radikálně opravdu betonovým plotem. Pokud vám je drahá vaše zahrada nebo hmotné věci, nepořizujte si prasátko, protože prasátko vám zničí cokoliv raz dva. A když to zničí, tak bude koukat na vás, jakože mami, já to jsem fakt nemohl sníst. Takže oni jsou strašně roztomilí. Nějaké to pozitivum musím o nich taky říct, že jsou strašně milující, což už jsem říkala. A jediné takové praktické pozitivum je, že na něj, teď nevím, kam jsem si to napsala, ale není na ní alergie. Jo? Pořizují si ho lidé, kteří mají alergii na psí chlupy, kočičí chlupy, a tady na prasátko vlastně alergie není. Znám jednu majitelku, která si ho pořídila právě kvůli tomu, mají ho v bytě, zvládají to perfektně, ale jsou to úžasní lidi. Mají teďka dokonce i děťátko a zvládají to krásně. Prasátko potřebuje více pozornosti než pes. Pokud jí nemá, tak ničí. Ničí, zlobí, je to přirovnání, jak pes, když má problém zůstat sám. A ničí, akorát pes má mnohem menší sílu než to prasátko, takže nějaké dveře, nějaké okno. Teď nedávno jsme nechali doma z šeldíka, toníka černého, a došli jsme za 5:12, protože stál u krbu, který byl o tolik posunutý, a samozřejmě v něm plál oheň, takže přišli jsme fakt za 5:12, protože kdyby se do toho opřel ještě jednou, tak jsme mohli vyhořet, že vydoutnat. Takže od té doby už ho samotného doma nenecháváme. A klub také radí, že nenechávat prasátko samotné doma, což je potom chov prasátka v bytě nereálná.
Naše doporučení je takové, že prasátko byste si měli pořídit pouze, pokud máte rodinný dům. Můžete ho mít doma, můžete zkusit prostě spat v ním posteli, když ještě pidíš vík malinkatý, zkusit ho naučit, rázně ho vést. Jde to, samozřejmě lidi mají prasátka v bytech, zvládají to, ale jsou to takoví ti majitelé zvířátek, co jsou otroci toho zvířátka, takže mu podřizují všechno. A mají třeba hlídání, když jdou do práce a podobně. Jo, je to takové hodně náročné. A v tom domečku potom můžete to uspůsobit stejně jako my, když jsme Toníčka Černého měli doma v posteli, to je on, ještě z Velkochovu, fotka, kdy se majiteli nelíbilo teda, že je malinký. My jsme ho měli doma, chtěli jsme ho mít doma jako domácí prasátko, ale bohužel to prostě nešlo, protože další negativum je vrozená prasečí nenasytnost, jak popisuje klub, a zvědavost, což prostě nelze nějakým způsobem změnit. On cítí všechno, co máte v lednici, všechno, co máte ve spíži, všechno, co je v nějakých boxech. On to prostě všechno cítí a chce se tam dostat. Takže proto my jsme to s Toníčkem bohužel doma ukončili a je z prasátky venku, kde mají svoje ubikace, v kterých se topí. Toníček teda, toho zavíráme v noci do psích kotců vnitřních vytápěných, kde má svoji madraci a peřinku a tak. Má se tam dobře, ale není s náma doma, jak jsme si to malovali a představovali. Nevím, jestli znáte Esther the Wonder Pig. To je klasické prasátko z Velkochovu v Americe. Tak ti to zvládli tatínkové velice dobře, tu výchovu. I také tím, že je to holčička, holčičky jsou trošku, až přejdou tu pubertu, tak jsou takové hodnější. Tolik neníčí, nejsou tak zvídavé a ty mají vlastně velikánský prasátko doma. A buď fotí jenom nenatrhlý madrace, nebo jim netrhá madrace, to nevím, to jsme se jich nezeptali, že příště se jich zeptáme, jestli to jenom tak na tu fotku mají, nebo občas roztrhá nějakou madraci, protože náš sidík mu vydrží madraci tak týden. Chvilku si užívá, že tam má čisto a pak to natrhá na kousičky. A je to tak pokaždé, takže jsme rádi, že lidé často mění madrace, že si kupují nové a staré nám dávají, protože fakt potřebujeme jak pro pejsky, tak pro prasátka. Takže prasátko nedoporučujeme do bytu v žádném případě, protože i pro mě, kdybych to prase měla v bytě, to bude hrozně náročný a nevím, jestli to zvládnu. A já zvládnu hodně, protože se starám o 150 zvířat a dvě děti a vím, co to znamená a nezvládla bych to. A na vesnici jsem se přestěhovala z toho důvodu, že jsem měla 3 handicapované psy a strašně mi vadili sousedi, vadilo mi venčení, vadilo mi, že každá kapka na chodbě byla naše čurání, protože se občas samozřejmě starý pes počural na chodbě, samozřejmě se to hnedka řešili, ale bylo to naše, že? Takže ty konflikty prostě v tom paneláku s prasátkem by byly mnohonásobně větší, takže to, do toho bych teda vůbec nešla a obdivuju ty, kteří mají prasátko v bytě. Strašně moc dostáváme výzev, že prasátko hledá domov právě z toho důvodu, že lidé si ho pořídí a pak ho dají pryč. A mnoho vlastně z klubu registrovaných prasátek, tak spousta lidí se stěhuje z bytu na chalupy. Předsedkyně vlastně klubu, tak ta se přestěhovala na chatu a žila tam s prasátkem spoustu let a obětovali úplně všechno. Ona měla, myslím, nějakých 160 kilo karkulka. Zemřela samozřejmě na negativní následky toho, že nebyla vykastrovaná, což se samozřejmě ze začátku nevědělo, protože chov prasátek zde začíná takhle v domácnosti a neví se, co je pro ně vlastně pozitivní nebo ne, protože to dosud nikdo nezjišťoval a nevědělo se. Další negativum prasátka je obrovská síla v rypáku.
A je to právě tím, co jsem říkala, že je to ta prasečí nenasytnost. Takže s tím počítat vždycky. My už vlastně fungujeme tak, že cokoliv kamkoliv dáme, tak počítáme s tím, že Tonda s tím hne. Tonda to prostě posune. A už tak jako fungujeme, že když nám něco zhodí nebo zničí, tak víme, že jsme to tam prostě dali blbě, že jsme to nepromysleli. Ale on zvedne klidně 100 kilo, hne s 200 kilama, prostě ta síla v tom rypáčku je obrovská. Prasátka svoji vysokou inteligenci využívají pro svůj vlastní prospěch pouze. Vidí jenom to, jak jsem říkala, že se můžou dostat do šuplíku, na stůl. Klub popisuje, že si prasátko klidně i přisune židly, aby mohlo na stůl. Což se mně teda nestalo, oni jsou takový neohrabaný, že jo? Ale prý se jim to stalo. A jejich tvrdohlavost je nezdolná. Tak tady mám konečně psáno o tom pozitivu. A že na kůži ani osrstění prasátek nebyla zjištěna alergie. Nejsou cítit ani když zmoknou a dokáží komunikovat na úrovni čtyřletého dítěte, což je samozřejmě pravda. To máme i osvědčené a musím říct, že my máme vlastně dvě mini prasátka a jedno prasátko veliké a veliké prasátko je vlastně čistokrevné, protože ty masná prasátka jsou prostě jednoho plemene a je vidět, že je opravdu chytřejší. Že ty mini prasátka, jak jsou křížená, kde jaké prasátko s kde jakým prasátkem, tak jsou taková hloupější. No. A více ryjou, sidík skoro nerije a je strašně rád čistý. Teďka teda loni se začal trošku bahnit, ale jinak on je hrozně rád růžový a vadí mu, když je špinavý. Což mini prasátka prostě chodí třeba celé léto zanesená bahnem a oni se samozřejmě kryjí před bodavým hmyzem, ale sidík ne, sidík je prostě rád krásňoučkej, růžovoučkej. Většina prasátek je velmi mazlivá a velmi se fixují na svého pána, což máme potvrzeno. A tato fixace trvá celý život. V případě opuštění prasátka majitelem, prasátko teskní celý život. Do konce života, což je pravda. A Sheldon, tady tenhle ten, byl vykopnutý vlastně z bytu, majitelé ho dali pryč a je na něm vidět, že má depku, celoživotní depku a je to asi přesně to, že on teskní po tom, co měl předtím. A jelikož ho nemáme od malička, tak není až tak bezpečný, jak ty, co máme od mala. Těm můžeme věřit, že po nás nevystartují v určitých okamžicích. U toho Sheldona on prasátka si velice dobře pamatují, mají obrovskou paměť a mají pivku prostě, když si někoho zapamatují a někdo se mu podobá, tak prostě po něm jdou, no. Ve zlým samozřejmě, jako kdyby v útoku a když si prostě adoptujete starší prasátko, tak mu nejde mu věřit. A s tím souvisí i to, že prasátka dokáže být i agresivní. Hlavně teda nekastráti, tam je to prostě jasný, oni řeší prostě svůj hormonální pocit a nedokáží to prostě zvládat. A nejvíc teda v pubertě a puberta je ve dvou letech, takže s Toníčkem nás to ještě čeká, protože ten má teďka rok. Sidík pubertu nějak neprožíval, to jsme nějak asi, on byl prostě, on je veselý prasátko, veselý velikánský prasátko. Ale počítat s tím, že toho prasátko může být agresivní, což jsme si dočetli kdysi dávno, než jsme si sidíka pořídili, že může být prase agresivní, proto jsme počítali s tím, že může být někde zavřený a vůbec nemusí být hodný a tak, ale jsme hrozně rádi, že je to hrozný mazel a je úplně povahově zlato, prostě úžasný, nejhodnější zvíře, který jsem kdy poznala. Pokud byste vybírali prasátko a chtěli byste rozhodovat mezi holkou a klukem, tak
Důležité je, abyste nechali prasátko včas vykastrovat, protože v obou případech, jak holka, tak kluk, ty následky jsou strašné, prostě fakt strašné, takže holky bývají hodně dominantní, hůře se podřizují a mají horší pubertu. Proto se holčičky kastrují ve věku 4 měsíců. Kluci jsou takový větší mazlové, ale většinou teda bývají kastrovaní už ve velkochovu, protože se to dělá z nějakého důvodu prostě chutnosti masa, takže všichni kluci, kteří k nám přišli, krom jednoho, byli vykastrovaní, protože tam záměr byl na maso. Veterinární péče o prasátko jako společníka není až tak jednoduchá, jak se zdá, protože prase není pes, samozřejmě, a co se týče výživy, tak musím zase říct, že prase není prase, jak se říká, že prase sežere všecko, ano, samozřejmě, jako je úplně stejný jako člověk, takže sežere fakt všecko, ale je důležité dbát na tu výživu, protože všechno se to odrazí po letech. Nevím, jestli Sidík má teďka problémy pohybové kvůli tomu, že jsme rok a půl ho krmili špatně, nebo jestli je to prostě genetikou a už jenom prostě to tělo nezvládá tu obrovskou masu, kterou musí nést. Ale důležitá je výživa a klub společně s doktorem Matušinou, což je jeden z prasodoktorů, jak jim říkáme, což je odborník na prasátka, vyvinuli přímo granule pro prasátka, která jsou vyvážená. Vyvážená nízkokalorická strava pro prasátka, s tím, že teda ovoce, zelenina je základ. Můžete prasátko držet i na veganské stravě, hlavně musí být vyvážená samozřejmě. Nikdy k prasátku nekrmit zbytky, protože prase opravdu není prase. A oni teda opravdu sežerou všechno, chutná jim všechno, kromě teda léku. to vám sežerou párkrát a pak si řeknou, fuj, to je hnusný, to už nebudem žrát. Takže pak dostat do prasátka prášky je veliký problém a komunikujeme s ostatními majiteli prasátek, do čeho to tak asi můžeme ještě dát, aby to sežral, protože oni to vypreparují opravdu ze všeho. Takže před mnoha lety vyvinul doktor Matušina a firma Univit tady to krmení. Jsou to granulky, vypadá to jak granulky pro ovečky. Je to chutné, chutná jim to dobře, prostě krmíme tím, jak dlouho, spoustu let prostě a jsou v pohodě. A jsme za ně hrozně rádi, protože nemusíme úplně až tak hlídat tu výživovou hodnotu, jenom doplňujeme ovoce, zeleninu a nějaký mňamky, a když do nich potřebujeme dostat nějaké léky, tak dostanou něco, co běžně nedostávají, aby to fakt jako zbaštili. Prasátka, mini prasátka jsou velice geneticky degenerovaná, je to na nich vidět na všem možném. Toníček má třeba ten krátký nos, my jsme to jako kdyby nějak operativně neřešili, on z toho trošku vyrostl, pan doktor říkal, že to může být dobrý, je to dobrý, akorát třeba na dechu to občas je poznat, co bude za pár let, nevíme zdravotně, jak to bude zvládat, proč byl vlastně malinkatý, jako malý, nerostl dostatečně, to se neví, museli by se dělat genetické testy, což je hrozně jako finančně náročné a stejně bychom s tím nic neudělali, takže to máte, když vám někdo doporučí u zvířátka magnetickou rezonanci mozku, abyste věděl, kde ten nádor teda je, bezvadný, ale řešit se to nedá, takže na co vědět, v které části mozku ten nádor je, když to nemůžete operovat u nás. Důležitá u prasátek je kastrace. Bezpodmínečně se musí kastrovat holka i kluk. Z důvodu agrese, samozřejmě, to už jsem říkala, která je obtížná nejen pro to prasátko, ale i pro toho majitele samozřejmě, protože, jak jsem říkala, prasátko má obrovskou sílu, dokáže hodně, hodně ublížit, pokud chce. A u holek je hrozný problém, že ve věku 7 a více let můžou mít obrovské gynekologické potíže a to s boukáním, což je jako kdyby hárání u feneček, kdy oni krvácí a
to krvácení se vlastně nezastaví, takže vykrvácí, což jsme teďka měli vlastně pár takových případů. Jedna skončila teda smrtí, protože následná kastrace, když potom se člověk rozhodne při těch komplikacích to prasátko nechat vykastrovat a má třeba 150 kilo, tak samozřejmě je to prasátko, má malé srdíčko, velikánské tělo a ta anestezie je velice náročná a hlavně nemusí to dopadnout dobře, to srdce to prostě nezvládne. A takže ta prasinka vlastně jedna umřela, protože prostě bylo pozdě, také samozřejmě ztratila hodně krve a řešení je prostě nechat prasátko vykastrovat. Je to jednoduché, stojí to jako hodně peněz, protože samozřejmě i malá prasinka může mít 40 kilo, tak 40 kilová fena už taky něco stojí, že jo, takže ale zase pak, když milujete to prase, chcete ho zachránit, má 150 kilo, dáte ho na stůl a necháte ho vykastrovat, tak to jsou 10 tisíce samozřejmě. To už potom si člověk jenom bouchá do hlavy a říká si, proč jsem ji nenechala vykastrovat jako mladou. Takže veškerá prasátka, která jsme přijali, jsme okamžitě kastrovali a do adopce šli již vykastrovaní. Kanečci se teda kastrují hnedka po porodu pár dní, v těch velkochovech. Pokud někdo množí ty prasátka kvůli tomu, že je chce potom prodat za více peněz jako domácí mazlíčky, tak jsou nevykastrovaní mnohdy. A tam se potom řeší opravdu dny, protože to prasátko nabývá na sebevědomí chlapeček a je to s ním těžké. My jsme měli hrozný problém, že vlastně u prasátek funguje matriarchát, takže on to prasátko kluk bere ženskou, mě bral v pohodě, jako matku, dobrý, ale útočil po Markovi, protože prostě on tam chtěl být ten největší chlap a potom, než se ta kastrace, než ty hormony, se to všechno uklidní, než se to dostane do hlavy, to trvá, takže měli jsme pak strach, jestli ho vůbec udáme, ale nakonec našel výbornou rodinu, ale pořád to v něm zůstalo a návštěvy chlapy moc dobře nevítá, takže je to komplikace, ale našli jsme fajn rodinu, která to prostě neřeší a mají ho rádi takovýho, jaký je. Vakcinace je u prasátek taky velice důležitá. Očkuje se červinka, která se přenáší bodavým hmyzem. Takže i prasátko, které žije v bytě v posteli, musí být očkováno. A očkuje se dvakrát ročně. Injekce je to rychlá, tam na ošetření jako asi nic není. I pan doktor našeho sidíka očkuje v letu. Prostě kolem něho prolítne, udělá pich a je to. Protože sidík nerad nějaké aplikace čehokoliv, většinou, když dostává léky nebo injekce, tak to musím dělat já, ode mě si to nechá, ale ostatní lítají vzduchem. Potom se ještě odčervují prasátka dvakrát ročně. Ta péče, když je prasátko zdravé, není až tak strašná. Tak, jestli jste tady viděli, viselo tady prasátko v síti, což je úprava zoubků a paspárků. Dělá to vlastně klub prasátek a jeho prasogeng, jak mu říkáme. Je to lékař s týmem, kteří přijdou s jeřábem, který byl speciálně vyvinut na prasátka, speciálně ušitá síť na prasátka, kdy se tam relativně jednoduše prasátko chytne, kdy ta síť je na zemi, prasátko na ní šlápne a zvedne se do vzduchu a pověsí se vlastně do toho jeřábu a na tom jeřábu je váha, takže i víme, kolik to prasátko váží. Maximální velikost prasátka je do 150-200 kilo, takže si díka našeho zvážit nemůžeme ani mu uříznout zoubky, protože zatím ještě nemáme na to technologii. Ty ho nechytáš, takže se chytají docela jednoduše tisíce. Ano, já nechytám, já pouze konejším po ošetření, jaký byl strašný chudáček.
Ale věřím, že zvednout to prase 150-kilový ve 4 lidech je těžký, nebo v 6. A pověsit ho vlastně na hák, no, jo. Tak. Veterinární akce klubu, kdy jezdí vlastně do domácnosti, je dvakrát ročně, plus ještě dvakrát ročně v Praze, kdy můžou prasátka dojet na ošetření. Vakcinuje se hromadně z toho důvodu, že ta vakcína se vyrábí pouze ve velkém a je hrozně drahá, takže proto se vakcinuje v jeden den vždycky hromadně. A ošetří klub takto 100 prasátek ročně, dvakrát ročně. Co se týče osvěty, tak klub se snaží tu osvětu dělat relativně velikou, hlavně negativní propagaci pořizování prasátek, protože pak klub samozřejmě řeší ty důsledky toho, že se neustále hledá někomu domov. Jo? Někomu je prostě líto to prasátko dát někam na maso, když už ho měli doma, ale doma ho mít nechcou nebo nemůžou, nebo prostě z nějakých důvodů prostě ho chtějí dát pryč. Takže se neustále, snad každý týden řeší nějaké prasátko, které hledá domov, což je katastrofa, protože klub má 2 útulky. Jsou to samozřejmě lidi jako my, kteří mají doma prostě zachráněná zvířátka a je to komplikované a hlavně finančně náročné, protože ty prasátka málo kdo podpoří. Klub má veliký problém, aby získal finance alespoň na krmení tady těch prasátek, kterých je několik desítek. A teď nově mají jedno prasátko, jmenuje se Jája, Jaroušek, a ten někomu vypadl z auta, když ho asi převáželi na nějakou zabíjačku, byl v pytli a našli ho prostě lidi a dali ho do jednoho útulku a ten kontaktoval klub a našel domov vlastně v tom azylu a je to vlastně stejné prasátko jako náš Sidík a máme z toho obrovskou radost, protože někdo fakt utřel, protože mu vypadl prostě z toho auta a někam dojel a neměl co zabít a já se má úplně skvěle a bude žít krásný život. Klub chovatelů prasátek můžete vidět strašně často v televizi, v různých pořadech nebo v nějakých dobrých ránech a tak, ale bylo by fajn, kdybyste se třeba podívali na Prasomilové, což je pořad takový, časozběrný, a tam je hrozně pěkně všechno ukázáno, akorát ostuda je taková, že hlavní hrdinka se toho prasete vzdala. Byla to paní, která tam prostě se ujala prasátka a všechny ty negativa zvládla, všechno vypadalo fajn, ale nakonec tady je důkaz toho, že každý může s prasátkem vyhořet, že už to má fakt plný zuby potom a nezvládá to. Problém je ten, že žije v tom bytě, jo, že se venčí sousedi, agresivita, okolí a tak. Když to člověk nezvládá, tak to prostě pak skončí špatně, i když to prasátko třeba člověk má 3 roky, miluje ho, ale prostě už to nezvládá. Tak a tady jsme už u konce a jenom bych ráda řekla, že co jsem si tady tak jako hezky napsala, uvědomit si to, že prasátko je napůl pes a napůl člověk, ale s rozdílem toho, že má místo čumáčku bagr. Ale je to opravdu tak, protože ta síla toho rypáčku je obrovská a důležitý počítat s tím, že všechno zničí, než pak být překvapení, že něco zničí. Stejně tak je to vlastně i u pejsku, když si člověk pořídí štěně, tak je to taky hodně náročné. Takže se chci jenom zeptat, jestli má někdo nějaký dotaz? No. Jak často si jde prasavěnk váš? Jestli jde třeba jednou ročně, jak často se tam vlastně prasogenk jezdí dva. Jedni jsou Pražáci a jedni jsou Brňáci. Jo, vlastně jsou jenom dva prasodoktoři a jezdí dvakrát ročně. Jo, takhle. Dvakrát ročně.
A někdy ty zoubky tomu šeldíkovi se dělá vždycky jednoho půl roku jeden zub, nebo jedna strana a druhé půl roku druhá strana, že to neroste až tak rychle, ale ty zuby jsou hrozně velký problém. A jak jste viděli tady fotku Toníka, jak má natržený zadek, tak tomu udělal sidík právě, jo, to veliký prase, ale ono stačí, ty zuby jsou tak ostrý, že stačí, aby jenom udělal takhle, jo, jenom takový to běž pryč a zrovna prostě ho rozřízne, jo. Takže je to fakt nutný ty zoubky řezat a je to lepší i pro to prasátko, protože důležitý je to, že to prase, veškerý ty prasata, co tady jsou jakoby dostupný, jsou geneticky modifikované na to, aby v roce maximálně umřeli, že jo, na to maso. Takže takový ty, že jim rostou zuby, že se neunesou, že jim praskají kopítka, to jsou problémy, které prostě mají proto, protože žijou, aniž by měli. Jo. Takže i ten sidík, ty zuby, co mu rostou, tak je vidět, že ho to tady bolí, že to má natažený tu tlamičku, jako kdyby to šlo, tak bych mu je řízla hned, ale to prostě on má takovou sílu, že s náma všema tak mrskne, že letíme, no. A ta druhá věc chtěla právě na to, jestli si mezi svou peru, nebo jsem právě viděl to natažení, právě se tam viděl, že tam byla nějaké To jsem nezmínila, oni prasátka, když jsou malinký, tak si zvyknou na jakýkoliv zvíře, na jakýkoliv člověka, na jakýkoliv prase, další, ale jak už mají dva a více roků, tak potom jsou nároční a těžko někoho přijmou. Je to jak s kočkama, kdy prostě do bytu lidi dosazují kočičky a nesnesou se třeba, tak u prasat je to asi horší ještě, že fakt se třeba nesnesou. Máme tři prasátka, každý je přijatý jindy a jsou to individualisti. Oni se navzájem nemají rádi a Tonda, ten černý, je nejmenší a on by se s nima chtěl hrozně kamarádit a proto má tady ty váleční úrazy, protože oni nechcou. Takže a dřív jsme chodívali vlastně i s pejskama do zahrady, nebo jsme tam pouštili třeba na volno, teď tam už chodíme jenom s nima, protože musíme dávat pozor, protože opravdu to prase dospělý není bezpečný pro nový zvířata, který nezná. Takže vlastně, jelikož se u nás pejsci neustále mění, tak musíme fakt dávat bacha, aby mu neublížili. Tak bych si chtěl zeptat ještě, co by zajímalo přikázky. Za první, jak velký prostor potřebuje, jaká měla by velká ta zahrada, která měla pro jedno prase, aby byl spokojený. To je jedna otázka. Druhá, kolik to prase stojí měsíčně, průměrně. A třetí, víte o nějaký literatuře, kde se člověk může studovat informace o tom chovu, nějaká kvalitní literatura. Tak tištěná literatura asi neexistuje, si myslím. Jediný veškerý informace, které se postupně skládají, jsou na webu Klubu chovatelů prasátek. Tam neváhejte klidně zavolat i předsedkyni Martině, ona je prostě úžasná a prostě odpovídá vám na všechno. Je dobré vědět úplně všechna negativa při pořízení prasátka, aby člověk fakt nebyl překvapený, zklamaný a nedával to prasátko pryč, protože pro mě představa, že bych nějaký zvíře nebo prase dávala pryč, tak mě vykrvácí srdce, ale když to člověk nezvládne, tak to udělat musí. Ale pak je to prostě hrozně náročný pro všechny. A co jste se to ptal ještě? Jak velký prostor potřebuje, jak velká zahrada by měla být? Jaký je prostor pro prasátko? Prasátko je hrozně fixující se na člověka, takže mu záleží na tom, kolik mu člověk toho prostoru dá. Jo, takže může žít klidně v bytě s venčením. Jsou prasátka, která žijí v bytě bez venčení. Jo, že mají vlastně svoji nějakou bednu, s plínkama nebo prostě se stelivem a chodí tam, protože mají právě problém ten, že tam jsou schody, které nevídou a majitel to vyřešil tak, že prasátko nevenčí, což je zase lepší varianta, než kdyby ho dal pryč. Jo, takže prasátko žije výhradně v bytě, ale je spokojený. Jo, to prasátko je fixovaný na toho člověka a je mu to opravdu jedno, kde žije. My máme celkový pozemek 2600 metrů čtverečních a máme tam strašně moc kočičích pokojíků, náš dům, ovečky, prasátka a všichni to jako zvládají v pohodě. Ale a nemyslím si, že by tam byl nějaký deficit. Oni ty prasátka jsou aktivní tak rok a půl, potom už jsou takový to, jakože pomaličku sede, takže nepotřebují ani ten velký pozemek, že by se procházeli. A ještě?
Jo, a to je zajímavá otázka, to jsem nezmínila. Prasátko, co týče jídla, tak je velice levné, protože jsou ty granulky. Jo? Granulky stojí, já nevím, nějaký 600 korun 25 kilo, což je jako fajn. Asi dík nesežere větší množství než velký pes, takže je levnější než pes, nebo stejně drahý jak velký pes, tak. Když je zdravý, samozřejmě potom ty prasátka už se musí udržovat nějak, musí brát chondroprotektiva, fakt všechny, protože mají problémy, pohybové problémy mají, neurologické problémy, takže musí brát Bčka, chondroprotektiva, taková maková, prostě co mu vyhovuje, co mu pomáhá, takže jako pak už ta péče je taková dražší, ale zase až teďka v tuhle chvíli jsou prasátka, která jsou vychovávána od malička na dobré stravě, což je důležité, jo, u všech vlastně zvířat. Takže se uvidí, jaký vliv to na ně jako kdyby má, no. Taky záleží na chov, z kterého chovu to prasátko máte. Takže já bych Běce moc poděkovala za její přednášku.